Program 19. kola uzavřelo pražské derby mezi Bohemians a Spartou. Oběma týmům chybělo několik opor. Hrát nemohl například Václav Drchal, protože v Julíčku hostuje právě z Letné. Zápas ve vyhrocené atmosféře nabíral na tempu hned od začátku. V páté minutě mohl otevřít skóre Jan Kuchta, který nebezpečně mířil na zadní tyč. O chvilku později právě Kuchta dopravil míč za Jedličku, jenže z offsideu a tak sudí Siksaj vedoucí trefu uznat nemohl. Skóre se poprvé měnilo v 15. minutě. Kai Rinnenův centr prodloužil zelený na zadní tyč, tam zauřadoval Ladislav Krejčí a bylo to 1-0 pro Spartu. Potom domácí Prekop po ztrátě míče tvrdě zajel do Čvančhary a mohl být hodně rád, že za ostrý skluz viděl jenom žlutou kartu. Po půl hodině po centru Kovaříka zahrozil zlý muž Erik Prekop. Už tak emočně vypjatý duel okořenil Tomáš Čvančhara, který se snažil vydolovat balon z ležícího Kovaříka a do následné strkanice se zapojil dokonce kouč Sparty Brain Priske. V 37. minutě Čvančhara orazítkoval spojnici břevna a tyče. Nápor letenských pokračoval a z něj rezultovala další rána Haraslína z hranice 16. Do kabin se mohlo jít za vyrovnaného stavu. Martin Vitík totiž hrábl ve vápně po míči rukou a Bohemians kopali penaltu. Tu si vzal na starost David Puškáč a selhal, když pálil doprostřed, kde nechal nohu Kovář, který si tak připsal brilantní zákrok. To byl možná zlomový okamžik. Kovář čaroval i po pauze, když u pravé tyče vyrazil hlavičku Jana Vondry. Za pár vteřin už ale ani on nemohl stačit na parádní obstřel Aleše Čermáka. Bývalý Spartan pálil proti svým a bylo to 1-1. Posléze Matoušek sklepl pro Puškáče a jeho skvělé bombě moc nechybělo. Ještě vymazlenější palbu předvedl Lukáš Haraslín. Ten si odskočil od obránců při rohu Kai Rinnena, krásně se položil do střely a svou petardou málem protrhl levou šibenici. Netrvalo to dlouho a z hostujícího pohledu bylo ještě veselej. Při zmatcích před bránou se dotkl míče rukou Martin Dostál a výhodu pokutového kopu získala taky Sparta. Penaltu s přehledem proměnil Ladislav Krejčí, když zamířil do protipohybu brankáře a bylo to 1-3. Další inkasované brance zabránil Jedlička, potom co vytáhl pohotovou ránu Čvančhary. V zápětí si Jedlička neporadil s centrem Kai Rinnena od rohového praporku, prohrál souboj s Tomášem Čvančharou a náskok hostujícího týmu narůstal. Uběhly pouhé dvě minuty a na trávníku bylo zase živo. Ladislav Krejčí stáhl ve vápně Davida Puškáče a na programu byla třetí penalta zápasu. Při ní si Aleš Čermák počkal na prvotní pohyb Kováře a pak v klidu uklízel míč k tyči. Sám se trefil po druhé a rozdíl mezi soupeři byl už jen dvoubrankový. Na výraznější drama nedošlo, už hodně otevřené defenzivy Bohemians využil Jan Kuchta. Útočník Sparty si pohlídal offside a pelášil sám na Jedličku. Nájezd zakončil gólem a oslavil svůj první ligový gól od 15. října. A to stále nebylo všechno, Rudí neměli pořád dost. Po 9 minutách strávených na hřišti udeřil bulharský expres Martin Minčev. Ten se protáhl přes hůlku s Petrákem a neomylně zakončil podél Jedličky. Sparta rozdrtila Klokany vysoko 6-2. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 9. Za hráče duelu označil Jana Kuchtu a udělil mu 8.